Dáte li nám slivovice, do roka ju dáte. Já do druhé, tam vařili zele, oni by mě rádi dali, ale bylo celé. Já do třetí, tam vařili krupicu, oni by mě rádi dali a neměli krupicu. Až pro mě má milá, do hospody přijde.
cigani ať hraju, roboty nemaju. Cigani ať hraju, roboty nemaju. Pak se vlastně vyválí takové těsto, něco jak na nudle. A z toho se vyřežou pomocí rádělka různé tvary. Dříve se dělaly opravdu v různých oblastech různé tvary, takže nejčastěji to byly takové, dalo by se říct, obdélníčky, které se rozřízly ještě na menší části, nebo takové spíš proužky se tam daly a pak se to různě takhle proplétalo, potáhlo a dá se to osmažit. Dříve se všechno dělalo spíš větší, protože to bylo opravdu proto, aby se ty lidé najedli, nasytili. My dneska děláme takové menší, protože vás dneska hodně u nás ve skanzenu, tak aby jsme vám mohli nabídnout a něco ochutnat. Přišlo jaro do vsi, kde jsi zimo, kde jsi? Byla zima mezi náma, ale už je za horama. Hu, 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 jaro už je tu. Smrtne se me ve vsi, nové léto do vsi. Vítej léto líbezné, obilíčko zelené. A dozadu jde Emča. Emču, pěš dozadu. Emča, dozadu. Z města do starého města. Svatý Jiří jede k nám, po věnečku nese nám, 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 strážnickým pánám.